Zdar všichni, já vás vítám u tohle videa a tohle video bude vlogmas. Asi to vypadá spíš jako nějaký summer vlas, jakože summer vlog. Chápete? Protože jako, no když vám to ukážu, svítí sluníčko jak prase, když to tak řeknu. No, ale fakt úplně nádherně. Vím, že by mohlo, jakože by mělo sněžit, když jsou jakože ty Vánoce už zítra. Dneska je 23. Ale nějak jako svítí sluníčko, mě to teda jako moc nevadí upřímně. Dneska je tak na žabky. A hrozně mega svítí. Já jsem určitě přesvícený. Je asi 11 hodin. Já jsem měl strašně dobrou snídaní a začala jsem vlogovat až teď, takže pardon, protože jsem si tak nějak jako rozhodl úplně divně a tohle natáčím na zrcadlovku, protože už jsem dvakrát natáčel vlogmas nebo dokonce třikrát na telefon, ale já jsem nějak to nestihla sestříhat a vyšlo by, třeba já bych tak natáčel 16. a vyšlo by to třeba 20., což by nebylo moc OK, protože já neumím stříhat v telefonu a do počítače se mi to nechce dávat, navíc mě to ani nejde, takže tak a omlouvám se, že dělám pořád tohle a nevím, jestli tady ten vlog vůbec vydám, protože já jedu k babičce a tam prostě není Wi-Fi, takže jsem nějak zvědavej. Teďka asi jediný, co půjdu takhle chillovat na terasu, protože je úplně nádherně. Kde mám boty? Tamhle mám boty, které jsou teda jakože originálně do školy, ale my jsme si měli vyklidit skřínku, tak je používám teď jako takhle na terasu. Je úplně nádherně a šel bych s někým ven. Je tam samozřejmě poslouchej nějaký lidi, nebo? Už natáčíš? Ano, ano. Ahoj všichni, zdravím do blbu. Jo, odebírejte. A pro ty, co mě neznáte, jsem Maggie Payne a všichni odebírejte. Ano, ano, v popisku bude odkaz. A Maggie jo. Je slavná, Maggie každý zná. Cože, jo, tak snad jo. A pořád si ještě vám zeptím. Aha, já taky vloguju. A taky vlogujem. Takže se pak můžete podívat na jeho vlog, já vám ho dám linku dolů. No, jestli ten vlog teda vyjde, což asi pochybuju, ale jako možná, možná. Tak snad jo. No a ještě tady mám protože všechno, tak to tam nebudu dávat. Maggie, ale kdo přišel? Kdo? Ahoj. Tak teďka mi přijela mamka, jej. A zrovna teď mám hrozný hlad a přivezla mi pizzu, takže jako úplně skvělý. A je takový hrozně pěkný počasí. A mamka dostala dáreček v práci. Takže tak, teď jsme domluvili s Maggie a oba dva se jdeme na obědvat. A já asi za dvě hoďky jedu k babičce. A teď se vypadá fakt dobře, já to potom nebudu moc editovat, protože s ním ten počítač, no to je jedno. Parmská šunka s rukolou. Ano, no tak to bude zajímavá pizza, tu jsem ještě neměl. A teď ještě před chvilkou jsem dodělával nějaký fotky na Instagram. Jsem upravoval počítači, nebo jsem dával do počítače, tak vám můžu udělat nějaký spoil. Bych vám ukázala za fotku, no prostě třeba tuhle, ta je hrozně pěkná. To je takový divadlo a je to strašně krásná fotka. A jako to se tady chválím, no a třeba stromeček je taky hrozně hezký, moc se jim povedl. Je strašně krásný, takže určitě se koukněte na můj Instagram, protože tam budou za chvilku možná fotečky. Já si ještě jdu přeposlat na mobil a jdeme teďka s mamkou papát. Já jsem se tady trošičku uklidil, fakt jenom úplně maličko. No a jdeme s mamkou papát. Tak, teď je o pár minut později a teďka momentálně koukám na Maggie a jdu si balit. Protože za chvilku odjíždím k babičce a chci dělat vlog ještě druhého dne, tak jsem si dala, jak to dopadne. Protože nevím, jestli tam mám točit. Máme myslí, že mám točit vlog ještě druhého dne. Chceš? Já myslím, že to je dobrý nápad. No. No a teď ještě musím vybrat dárky, nebo vybrat, jakoby vzít dárky pro babičku. Jsem zvědavý, jestli se mi všechny moje krámy vejdou tady do toho mini backpacku, no zkusím to. Jo a což je úplně skvělý je, že já za chvilku budu mít 5000 odběratelů a doufám, že toho dosáhnu pod stromeček, ale když si takhle kliknu, tak už mi to tady říká, jakoby, že takhle 5000 odběratelů, i když jako je to zaokrouhlený, že jo.
No, takže já jdu balit a fakt se mi nechce. Tak, konečně zabaleno, potom si ještě musím zabalit nabíječku a nabíječku na foťák, takový jakoby klasiky. No a stále koukám na Maggie a na to, že jedu na 2 dny, tak mám plný backpack a tady mám ještě dárky pro babičku a stále je takový zajímavý počasí, no, takže tak. Tak, teď jsem dokoukal video a teď jsem měl chuť na něco dobrýho, tak jsem si otevřel pitíčko od Jamexu a ono je hrozně hustý, že když to otevřete, tak se z toho hrozně hustě čoudí. A je to ten Jamex pomeranč a to mám hrozně rád. Je to vlastně džus, ale bez dužiny. A skoro každý džus je s dužinou a tady ten je bez a je to strašně dobrý, takže si to určitě kupte. Akorát tady ten v obchodě myslím, že ani není k sehnání, že to je takový ten old school. Ale k sehnání je takový ten celomodrý, já ho mám u taťky ještě, takže tak. Tak a mamka mě teď odváží k babičce a mám teda fakt jako hodně věcí, jak můžete vidět, mám jednu celou tašku a narvaný úplně backpack a vyjíždíme a je tady strašně moc aut, viď mami? A mamka se bojí, že ji někdo vezme místo, takže tak, my jedeme a za chvilku tam budeme. A moc se těším, protože to bude hrozně skvělé. A hrozně se těším na Vánoce, že jsou už za chvilku a zítra, nebo už dneska, nevím, budeme nejspíš s babičkou zdobit stromeček. Takže se těším a jedem. Ráda, že jdeš, já už jsem z toho umordovaná. Z čeho? No z toho stromečku. Yeah. Počkej, já to musím zasvětlit. Takhle. Už jsem u babičky. Yeah. Yeah, babička už tady má stromeček. Že, babi? No, já jsem to včera dávala dohromady, říkám. No, ale ještě tam musíš navěsit ty. A jdu pomoct babi se ještě ozdobit a už přišel Ježíšek, už jsou tady nějaký dárečky. Babička tady má spoustu druhů cukroví. Moc ne. A štrůd. Tak, už máme celou výzdobu hotovou. Takhle vypadá jedna. Tamhle je stromeček krásně a ještě tady do okna jsme dali takhle zvonečky. Krásně a je hrozně hezký počasí, krásná obloha. No a tady je Ježíšek a už pod stromečkem je taky. A my mají ještě vnuška stála polštářek. Tady je taky Ježíšek. Tak, už je o několik hodin později. A už máme hotový řízky skoro. A tady brambory. Tam už jsou řízky a tady budou brambory. Takže tak, a tenhle džus je strašně dobrý. A babička má tady takhle slívy s cuketou. Já cuketu jako moc nemusím, ale tady, jak je to zavařený s tím, tak je to strašně dobrý a prostě je to úplně nejlepší. Hrajeme s babičkou město, jméno, věc, zvíře, rostlina a koukáme na televizi. Že, babi? Ano. Ano, ano. A pozor, už máme tady atmosféru, máme tady andělíčky. Krása. Hrajeme. Ahoj. Ahoj, babi, já. Kreslíme. Ondro, co děláš? Ondrášku. No, to mu nevysvětlím. Ondro. Ondro, co děláš? Ok, všechno mi tu popadá. Ondro, co děláš? Ondrášku, co děláš? Maluje. Udělej na ní sír. Maluje. Krása. Opuštěný už se dovolí. Řekni něco. Ahoj. Tak, teď jsem sněd kompot a koukáme na zprávy. Tak a mám štrůdl. Děkuju, babi. Takže to je asi všechno pro dnešní vlog. Já vím, že to nebylo nějak extra obsáhlý nebo tak, ale nevím, prostě jsem začala točit tady ten vlog, protože mě to napadlo, protože Maggie
jak jsme si volali, tak taky natáčela vlog. Tak říkám, taky natáčím. Zítra to bude stříhat, takže to vyjde asi 24. A doufám, že teda mamka mi přiveze noťas. No a tady jsem dostala dva dárečky od babičky. Počkat. To nejde vzít vůbec. A tady to ještě, tak jsem hrozně zvědavý, co to je. No, takže to je asi všechno, půjdeme koukat na Lásku nebeskou. Já stejně budu na telefonu, protože mě tady k takovýhle americký filmy moc nebaví, nebo jako já už jsem tam viděl a prostě jak to dopadne, prostě vezme si ta nejlepší, toho nejlepšího a prostě budou spolu žít šťastně až do smrti, budou mít ten nejlepší život v Americe. Top. No a to je asi všechno. Normálně mějte moc krásný svátky, krásného Ježíška, bohatýho Ježíška, já jsem to zapomněla doříct. A koukejte mě celou pekryc mimo něm, víte, jak je to set, prostě mě se to líbil, ale hrozně nekvalitní, dokonce mi i už i prasklo. No a to je všechno, mějte se moc krásně a ahoj u dalšího videa. Babi, pozdrav! Řekni ahoj u dalšího videa. Ahoj, Lukášku. Babi, ahoj u dalšího. Nezlob se, ale já se dívám, jestli to jde. Funguje, dobře, dobře. Tak jo, takže bye.